Namaste, milí jogující přátelé, navazujeme na výklad o Joze. Nyní si budeme povídat o původu a vývoji jogy. Je to velice zajímavé a zároveň rozsáhlé téma, takže já ho opět rozdělím, aby to téma nebylo nahráno v kuse velmi dlouhé. Budeme nyní si povídat o původu jógy a také o starých textech, ve kterých joga je zmiňována a citována. Původ jógy leží ukryt kdesi v mlze prehistorie. Byla pomalu rozvíjena starověkými mudrci, a to nejen indickými, ale z celého světa. Nicméně byla modifikována tak, aby vyhovovala různým regionálním jazykům, sociálním ideám a podobně. Podstata jógy byla vysvětlována pomocí symbolů, analogií a jazyků. Některé tradice věří, že jóga byla božským darem odhaleným starověkým mudrcům, čímž lidstvo mohlo a může realizovat svůj božský původ. Za starých časů obvykle byly jogové techniky předávány z guru, tedy z učitele na žáka, přímo, tedy osobně. Tím byla praxe a cíl jogy vždy vlastně jasné a byly dobře chápány. Díky osobní zkušenosti gurua, tedy učitele, mu mohlo vést své žáky tou správnou cestou a vyhnout se různým nepochopením a zmatkům. Vlastně až když byly různé cesty jógy sepsány a lidé je začali studovat, setkávali se v nich s různými protichůdnostmi. Avšak tyto takzvané nesrovnalosti jsou pouze povrchní a vznikají díky chybné interpretaci. Autoři klasických textů nemohou být obvinováni za jejich myšlenky. Zaznamenali je co nejjasněji ale potíž je právě v interpretaci těchto ideí. Vysvětlovaly totiž myšlenky Jógy s takovým jako minimum počtu slov tak, aby se lidé nestratili ve snaze porozumět či intelektuálně rozumět slovnímu významu. A nebo autoři předávali ideje jógy v symbolech a analogiích. Dělali to takto proto, aby pouze osoba připravená pro vyučování jogy byla schopna porozumět symbolům. Třeba bylo-li to nutné s pomocí guru. Přesto i skrze tato opatření se nadělalo spousty nedorozumění a nepochopení, zejména díky příliš upovídaným a intelektuálním učencům, kteří interpretovali tyto různé symboly, analogie, které vysvětlovali jogu, ale neměli vlastní zkušenost jogy. Napsali a podali spoustu komentářů ke starým textům. Na neštěstí lidé více naslouchali těmto komentátorům a nerozlišovali mezi nimi a původními texty. A nedbali rad lidí, jež byli v kontaktu s duchem jógy. Bohužel výsledkem je chaos a tak stejně mnoho pomílených lidí, jež provádí ve jménu jógy e největší bizarnosti. můžeme si uvést některé časté zmiňované příklady těchto bizarností. Například ve jménu jogy někteří asketové chodí po rozžhaveném uhlí. Jiní žhaví své tělo na poledním slunci. Nebo nejrůznějšími způsoby mučí své tělo. Nebo třeba stojí na jedné noze, na jednom místě, po celé měsíce. Seznam je nekonečný. A mohli bychom se tomu všemu třeba zasmát, až na to, že mnoho těchto pomílených lidí skutečně věří, že tyto bizarní kousky a metody vedou k vyšším stavům vědomí. A to vše nastalo právě díky chybným interpretacím různých intelektuálních učenců, kteří interpretovali staré symbolické a analogické texty, aniž měli vlastní osobní zkušenost jogy. Yoga, tak jak ji známe dnes, se rozvíjela v Indii a byla praktikována, aspoň v té počáteční formě, již nejméně před pěti tisíce lety. Dokazují to archeologické vykopávky, prováděné v údolí řeky Indus, v oblasti Harapy a mohenjo Mohenjodára, což jsou oblasti dnešního Pakistánu. Objevily tam různé sošky, sochy, kamenné desky, ve kterých jsou zobrazeny lidé praktikující jogu. Například Agočary mudru, Šámbaví mudru. Jiné sošky představují například boha Šivu nebo jeho manželku Párvatý, sedící v různých ásanách a meditující. Tyto ruiny Harapa Mohenjo-daro, pocházejí z období předvédského. Tyto objevy dokazují, že yoga byla praktikována v Indii dokonce v období před áriovským, před áriovskou civilizací, takzvaní áriové. Nyní si pověsme něco o knihách, které zmiňují jogu, ať máme také nějaké základní znalosti první knihy, jež zmiňují jogu, byly starověké védy. Ačkoliv učenci se úplně nezhodují v tomto ohledu, jak jsou védy staré, všeobecně se věří, že tyto knihy jsou staré alespoň 4500 let. Védy nepiskytují jakési přesné, specifické jogové praktiky a návody, ale všeobecně zmiňují jogu ve formě symbolů. Ve skutečnosti védské verše byly pronášeny mudrci nebo joginy ve stavech spirituální blaženosti a poznání, tedy v samádí. Z tohoto důvodu jsou védy považovány za příkladné písemnosti. Mudrci neboli ršiové verše totiž neskládali, avšak fungovaly v jistém smyslu jako přenašeči, skrze které tato poznání byla vysvětlena. Jak bylo řečeno, tito ršiové mudrcové Zachycovali ve stavech samádí, tedy spirituální blaženosti a poznání, pravou podstatu jógy a přenášeli je do véckých veršů. Védy jsou tedy považovány za první jogové texty, jež ilustrují podstatu jógy. Slovo yoga je zmiňováno. Na různých místech véd, zvláště v rikvédách, i když vágně. Avšak mnoho aspektů jogy je zmiňováno jako dárana, koncentrace, jána, meditace a tak dále trochu detailněji. Já s velkým J nebo vědomí. Bylo plně pochopeno jako bytí něčeho za tělem a myslí, jež bude vnitřně realizováno. Ve skutečnosti tedy není překvapením, že inspirace uváděné ve védách pochází z vysoce rozvinutých jogínů. Toto nejvyšší poznání překonává všechny národnostní a jazykové bariéry. Je to něco, co může být realizováno člověkem v jakékoliv části světa a v jakémkoliv období historie. Véčtí věžci jasně rozeznali, že zde existuje dynamický živý princip, který nazvali vájou, tedy prána. Taktéž jasně uzřeli, že tato prána má blízký vztah k dechu. Védy taktéž krátce zmiňují existenci pránických center, čili čaker, umístěných uvnitř nás avšak mimo fyzické tělo. Věda o zvuku jasně zmiňuje různé mantry jež lze používat k dosažení jak hmotných, tak duchovních cílů. V tomto smyslu byli lidé starověku pravděpodobně mnohem pokročilejší ve znalosti manter než dnešní lidé. Nebo ti lidé začali teprve nedávno rozumět síle zvuku, síle vibrací. Na závěr můžeme říct, že koncept jogy byl znám v období vét v jedné či v jiné formě. Není překvapením, že vždy existovali lidé, kteří se pokoušeli naladit na vyšší vědomí a překonali limity své individuality. Nicméně pravděpodobně systém jogy nebyl řádně formulován před a ani v době sepisování vét. Zkušenosti jógy byly známy, to ano, ale nebyly dosud systematicky popsány v textech. S příchodem textů Upanishady a Brahmany začala yoga v textové podobě nabývat formu, v jaké ji známe dnes. Pojďme si objasnit maličko, co jsou brahmány, ať máme trošku jasno. Jsou to texty patřící do skupiny šruty. To znamená to, co bylo slyšeno. A podávají koncepty a filozofické výklady, jako je karma, dharma, samsára, átma, brahma a jiné. Texty Brahmány se zabývají zejména praktikami rituálu a obětí, obětinami. A přesto je na jejich stránkách spousta znalostí a dalších historických informací. Texty Brahmány zmiňují techniku Japa, což je meditační technika opakování manter. A také techniku Mauna, což je další technika navozující meditaci, již můžeme přeložit jako vnitřní ticho. A tyto dvě techniky, japa a mauna, bráhmány, zmiňují jako dva důležité aspekty jógy. V textech bráhmány je taktéž popsána univerzální mantra OM vůbec poprvé spolu s jejím významem. I rozvoj psychických sil skrze jogu je zmiňován jako schopnost například číst druhým lidem myšlenky. Texty Upanishady se věnují Joze ještě podrobněji. V jejich různorodých textech joga nabývá definitivnějších forem. Sanskritské slovo Upanishady Vzniklo ze slov šat, což znamená sednout, upa, blízko, ni, učit se. Celé slovo můžeme tedy interpretovat ve významu úsední blízko a přejímej učení od mistra. To znamená i upanyšady. Úsední blízko a přejímej učení od mistra. Slovo upanyšat může být interpretováno taktéž jako. Tajné učení. Věří se, že existuje asi 200 různých upanyšat. Nejstarší byly sepsány někdy okolo roku 600 před naším letopočtem a nejnovější v 15. století našeho letopočtu. 108 upanyšat je považováno za autentických. A z toho jen 12 až 13 za skutečně spolehlivých. Nejhlavnější u šady jsou následující. Iša, Kena, Kata, Prašna, Mundaka, Mandukya, Taitirya, Aitareya, Chandogya, sveta svatera, brihadaranyaka. A velmi se líší ve svém obsahu. Mandukya je nejmenší s pouhými dvanácti verši. Zatímco brihadaranyaka a chandogya každý obsahuje několik tisíc slov. U Panišady jsou taktéž známy pod názvem Vedanta, vyvrcholení véd, protože se říká, že obsahují podstatu V.